Děti z Koťat si pro vás připravili pohádku o veliké řepě. Dědeček zasadil pod hradem na poli řepu. Řepa rostla, byla veliká, převeliká. Když šel děda na pole podívat se, jak řepa roste, došel až k ní a povídá. Táhne, táhne, ale nedaří se to. Babičko, babičko, pojď nám, pojď mi pomoct. Babička jde a zkusej to spolu, babička si narovná šátek, babi, teď ti spadne. Táhnou, jde to vytáhnout. Nejde, tak co s tím uděláme? Babička, zavolej vnučku. Vnučko, vnučko, pojď nám pomoct. Vnučka běží. Dědo, uprav to, nebo to babičko sundej, jestli chceš. Jestli je ti horko. Tak. Vnučka jde za babičku, babička za dědu. Táhnou. Nemůžou to vytáhnout. Co teď? Pejsek doběhne, zkouší jim pomoct, ale ještě ne. Ještě je jich málo. Pejsku, co uděláme? Zavoláme kočičku. Zavoláme kočičku. Tak se otoč na kočičku, kde pak je, zavolej jí. Kočičko, pojď nám pomoct. Tak. Kočka jde za pejska, pejsek za vnučku, vnučka za babku, babka za dědu, děda táhne. A ještě ne, pořád je jich málo. Poraďte se, co teď uděláte. Myška spala někde ve sklepě na hradě a už je u nich, zkusí jim pomoct. Táhnou myška za kočku, kočka za pejska, pejsek za vnučku, vnučka. A už se to podařilo. I dům si rozbili, zvířátka. Paráda, děti, šikulky, zamávejte mi. Děkujeme.